Zdravím vás, diváci, já jsem Boban 9156, vítejte na mém kanále a ve hře War Thunder. Vzal jsem si tady BT5, jedná se teda o záznam, bohužel. Kdo chcete, tak se na to koukněte, kdo nechce, nevadí. Natočil jsem ho, ten záznam, nebo natáčím ho, není to liveko a je to z toho důvodu, že liveko natáčím přímo s klukama. Dříve s OGZ, teď jsme to změnili na tým TBO a já jsem jejím velitelem. Byly tam nějaké nesrovnalosti, nevím k tomu, co říct. A rozhodli jsme se teda založit jiný klan, respektive já jsem byl tak akční, že jsem založil jiný klan. A TBOčko, mám to i v záhlaví na YouTube, tedy ve vzhledu, znamená Tankist of Bedřich Opočenský. Bedřich Opočenský byl tankový řidič a tankový, později tankový velitel první dobrovolnické československé tankové brigády, která se účastnila osvobození Ostravy a účastnil se tento člověk i osvobození Prahy. Takže co bych tomu řekl, tento člověk je pro mě osobně hrdinou. Táže takovýto slovo a káže lidem, ať zachovají mír, takovej mírotvůrce v uvozovkách. A mám ho rád i z toho důvodu, že i přes to, co si prožil, tak dokáže mít úsměv na tváři. A nejen to, ale do dneška je naživu, vedeš spokojený život, si myslím, a je mu více jak 90 let a vůbec na to nevypadá, takže jestli si chcete najít nějaké informace, tak si zadejte do Google Bedřich Opočenský a tam o něm budete mít různé informace. Já to teda nebudu zdržovat, zapnu ten replay. Zapínám ho z toho důvodu, že s tímhle tančíkem je docela sranda. Natáčel jsem s ním po velmi, velmi dlouhé době. A já moc lehký tanky neumím, ten to spotování a tady to těch tanků a rychlý přesuny, takže jsem to hrál podle sebe, jak to vyhovuje nejvíc mě, a výsledek byl ten, že jsem skončil druhej. S tím teda, že ano, byl tam člověk, který byl lepší jak já, měl víc obsazení, ale měl jednu smrt. Já s tímhle strojem vůbec nezemřel. Takže nebudu zdržovat a zapínám to. Musím ještě podotknout, že jsem byl pozdě. Když vám ukážu mapu, tak ti už se tady seskupujou, moji vlastní, a já vlastně jsem se seskupil, připojil jsem se až o něco později, což vůbec nevadilo. Tady jsem se jen tak ze strany vystřelil. První, co jsem udělal, tak jsem si vystřelil do buta. Každý bot navíc je důležitý. A dávám to nějaký peníze navíc. Tak, je dole. Takže jsem ho sundal a viděl jsem tamhle Stuarta a Panzera dvojku. Panzera dvojku jsem nestihl doměřit a střelit, ale za to jsem zničil Stuarta. To pancera jsem tuším dal teďka, kdy jsem do něj střílel. Vidíte, že to do něj kosím jak, ale
Jo, zničil jsem ho, akorát se mi to neukázala se mi kill kamera, ale je zničený. Tak jsem si dal artillerii, tuším, že jsem šel i do letadla, nevím přesně kdy. Ano, letadlo. Tamhle jsem šel na ty na respawnu. A nevím, jestli jsem někoho dal, to jsem si nezapamatoval. Ale určitě jsem je hodně solidně poškodil. Teď jsem šel do Panzera 35. Je tam ke mně zády, vůbec o mně neví. Takže jsem si ho zabil. Tady jsem si najel na buta, tuším. Prvně jsem si sejmul buta a o tom LVTčku, co je přede mnou za tím kopcem, tak toho jsem si vůbec nevšiml. Až pak jsem ho uviděl a zobrazil se mi. Teďka se mi zobrazil, takže jsem mu tam naprcal trochu artilerie. No trochu, měl jsem tři, tuším. Tak jsem ho tam dal, co proto. Hlídám si furt to LVTčko. Tamhle Stuart, na to jsem se zkoušel jakoby vystřelit, ale neměl jsem na ně náměr, musel bych moc. Říkám, ruská deprese, to je katastrofa. Ale povedlo se mi zabít to LVTčko. Což je super. Vidíte, že deprese ruských kanonů je naprosto příšerná. Pořád jsem hledal úhel, jak a co, kam vystřelit. Myslím, že teď půjdu znova do letadla. Byl to tuším nějaký SBčko, nevím jestli, ano. SBčko to bylo. Vidíte, že se snažím kroužit, aby mě nezaměřili zmetci. A schodil jsem bomby na LVTčko, myslím. Ano, už ho vidím. Gasirbek 11. To je název. Tady do mě se pokusil napálit ten letoun a nějak se mu to nepovedlo. Ani mě nějak nepoškodil, jenom trošinku pásy. Ale opravdu jako mírně. A jel jsem na k bodu, k Ačku teda. Tady jsem si vyhlídl LVTčko, tak jsem do něj prostě šel. Dostal, má zapálený motor a vyřazený dva osádkáře. A Jekvirm bude dole. Trošku to trvalo, než jsem ho sundal, jelikož a teď jsem ho dostal.
ty střely v tomhle tanku obrovským se nějak ztrácejou, Panzer 2 dole. A je to hodně podobný, jako když střílíte do Neubaufahrzeuge. Tamhle jsem si vyhlídl flakpancera, tomu jsem sejmul střelce a on ho teďka měnil. Ale to jsem nesměl dopustit, aby mi neujel. Tak jsem vyzkoušel i kulomet. A je dole. Pak jsem sejmul tuším tetrarcha. Do toho jsem střílel teda, nevím kam to mířilo. A do toho jsem střílel strašně moc. A nějak ho to nechtělo zabít, ty střely. Tak jsem si trochu předměřil. A dostal jsem za něj asista teda. Těch cílů je tam víc. Zapálil jsem Krustra. Asi A13 nebo co to je. A nakonec jsem ho sejmul. Je to MK3 Cruiser. Teď jsem se stáhl, protože na mě šli s dělostřelectvem. A tento stroj jaksi nemá pancíře, nemá ho tolik. Což ovšem vůbec nevadilo. A jel jsem do akce. Musel jsem zabít tu BT-7, což se mi vyvedlo. Měl jsem ale pěkný štígro. Teď mi teda dal, ale já jsem mu dal taky dost solidně. A je dole, 9. kill. A šel jsem si ještě jako třešinku na dortu, tak jsem si šel pro obsazení. A chvíli jsem tu pobyl, protože už jsem měl málo nábojů, tady to ovšem neukazuje. A nabil jsem si nějaký ty náboje navíc. Spousta lidí říká, dávejte si poloviční počet střel. Já tady tuhle rétoriku moc nevyužívám, málo kdy, jelikož pro mě má každý náboj cenu zlata a v boji se každý náboj hodí a může penetrovat nebo zabít celý tank. Rozstřílet ho prostě na maděru, takže u většiny tanků, u těch lepších ano, tam si dávám menší počet, ale u těch horších typu Panzer do toho třetího týru, tak nechávám normálně plný počet, protože ono tak jako tak váma ta střela projde, takže z tohohle důvodu. Vidíte teda, že jsem skončil druhej, měl jsem 2990 skóre, 9 kilů, 5 asistencí, 1 obsazení, 2 zničený, to jsou asi AIčka, ano, pozemní cíle, 2 zničený. Takže to byla taková menší ukázka ze hry, říkám, byl to jenom záznam a když tak natočím živě, ale natočil bych to až s klukama, protože kdybych měl natáčet já živě, tak prostě já mám tendenci snažit se to udělat zábavný, ale ono to zábavný není, když tam jsem sám, takže z tohohle důvodu
až se připojí kluci, budou chtít zahrát, tak určitě natočím s nima, aby to mělo aspoň nějaký řád, ta hra, a bylo to trochu vtipný. Já teda děkuju za zhlídnutí a mějte se fajn.